přátelé, srdečně vás vítám na této bylinkovém povídání v Pardubicích. Velice si toho vážím, že prostě jsou lidé, kteří v dnešní době se o bylinky zajímají a nevěří prostě nějakém zázračném prostředku z lékáren. A jsem rád, že tady jste a budu se snažit jako dle své možnosti vám odpovědět to, co budu vědět, tak se s vámi rád podělím. Jmenuji se Vláďa Vitásek, pocházím z Litovle. Bylinkama se zajímám až od roku 1984. Učím se pořád něco nového, stále vím, že nic nevím, jako čím víc do toho pronikám, tak zjišťuji, jako, že tam je tolik možností, že je to vlastně trošku nekonečný příběh. To znám třeba ve svém okolí několik vegetariánů, kteří prostě neberou třeba ty naše produkty, nějakou mrkev, celér a takové věci, a berou vyloženě jenom to, co je z Indie a to, co je u nás, jako nějak neberou. A potom jsou nachlazeni, nemocní a každý si říká, jejda, vegetariáni, ty jsou zdraví, žijou zdraví a jsou víc nemocní jak člověk, který prostě zdravě nežije. A že to chce prostě nebrat s fanatismem, ale trošku prostě takové ten selský rozum a ta intuice a používat fakt ty dary, to se nám prostě tady to v okolí poskytuje. Takže to je nejdůležitější. Potom vlastně ještě úplně nejdůležitější je aktivní přístup. Když se pro chce tu vyléčit, tak proto musím něco udělat. Je ta třetí cesta. Že první cesta je, že obíháme doktory. Druhá cesta, že obíháme léčitele, bylináře, a třetí cesta je nejsprávnější, že sami aktivně začneme něco dělat. No a potom u těch bylinek je ještě důležitý, jako co se kolikrát špatně sbírá, podobně čas sběru, místo sběru a tady ty věci. Typické příklad je třeba ta kopřiva, to je vynikající bylinka, ale taky mám pocit, prostě, jak kdyby žádná jináče bylinka nebyla, prostě ta kopřiva, ona není vhodná pro každého, kdo třeba má ledviny, kameny a podobný, a ta bylinka se nesprávně sbírá. Pokud kopřivu sbíráme brzo, jako ráno, tak ona obsahuje hodně dusičnanu. To jsou byliny, které vlastně jsou nitrofilní a černý bez, který by se měl sbírat za sluníčka a spíš odpoledne pod večer, až to sluníčko ty dusičnany zatlačí do kořenů. Prostě když to budeme sbírat po ránu čerstvě, tak je tam hodně dusičnanu. A ty dusičnany nám neškodí. Když si z toho uděláme nějaké džuzo, vypijeme, tak dusičnany se vyloučí jako ledvinami. Ale když si z toho uvaříme čaj nebo špena, tak to může poškodit játra. To se změní na dusitany a ty se hůř z těla odbourávají. Takže kopřivu sbírat za sluníčka na místě, kde není příliš hojná, a za slunka. Odpoledne na večer. To se jako nějak moc neví. Vím, že profesor Šikula třeba zeleninu a podobně, že ještě existuje pokus, jak se zbavit dusičnanu, že vlastně, když rostlinu utrhneme celou s kořenama, přehodně používá uzavím, dáme do studené vody a necháme to několik hodin, tak ta voda, ty dusičnany, vlastně ona má paměť, ona to z toho vytáhne a vlastně tu rostlinu může vyčistit. Jinak jako ty bylinky, když si nazbíráte, nasušíte, tak je uchovávejte v celku, tak nechám prostě polovat, jak to má vypadat, neby vonět, pač to, co se prodává, nechci být jako krytý, tak je to rozdrcený na prášek, aby se tam prostě zakryla kvalita. A největší paradox ještě je ten, že vlastně u té bylinek je dvouletá záruční doba. Takže to je nesprávně prostě zpracovaný a tím druhým rokem většina bylinek, tím jak je to prostě v těch sáčcích, tak už nemá skoro žádné léčivé účinek. Že bylinky by se měly používat do roku, potom jako pokud nejsou v nějaké skleněné v prakovnicích, tak tam se může použít i druhý rok výjimečně, tak po roce většina bylinek by se měla prostě použít jako na nějakou jichu, nebo prostě do koupeli, nebo jako hnojivo. Měly by být čerstvý bylinky, dokonce u některých bylinek, co obsahují rutin, tak tam prostě účinky klesají radikálně po čtvrt roku, po půl roku. Na druhou stranu zase třeba rutin obsahuje 5 pohánky, a tu pohánku si můžeme vypěstovat 3-4 sklizně doma, jako tak máme čerstvé ten rutin, takže s tím jako problém nevidím. Akorát je tam výjimka, což nedokáže věda jako nějak potvrdit. Tam je problém, jako že my ty bylinky, jako když to tak vezmu, jako tak používáme, tak možná setinu, to, co používali Keltové, pohané a podobně,
Ale tam byl problém, že prostě některé ty bylinky, nemuselo to být vyloženě ty halucinogeny a podobně, oni vlastně kdyby rozvíjeli intuici a vlastně to se církvi nehodilo. Ta církev vám ty lidi prostě ovládala, tak prostě hned řekl, že to je čarodějná bylinka, prostě ty lidi upalovala a podobně a Roman Dubinek byl zakázaný a jenom část jí byla povolena v klášterních zahradách. A taky se to měnilo, no, dříve, já nevím, když se bralo, jako, že třeba bylinka prostě sedmikrásky, že je ďáblova, potom za sto let to změnil, že to je bylinka panenky Marie, jak se jim to prostě hodilo a podobně. Takže o tím to je, no, že vlastně to bylo založené vyloženě na nějakém strachu ovládání a když se dělo z pokolení na pokolení a ty písemní záznamy byly zbytečné, že to lidi si vlastně říkali usně, tak hodně věci se zapomnělo, teď třeba se to o těch starých Keltů nebo prostě z nějakých těch historických občas se prostě něco objevilo znovu a nějak jako, nebo to někomu třeba přišlo z té Akáši, že zjistil, že je to na to a tak nějak zase ta východní medicína, třeba ta pravoslavná církev, proto v tým Rusku jako těch bylinek používali víc, že tam byla daleko tolerantnější k tomu léčitelství a teď to bralo, že to je nějaký čarodějnictví, že to je něco špatného a že člověk vlastně, když trpí, že je nemocné, že neposlouchá Pána Boha, že to je trest Boží a je to nesmysl, až Bůh, to je čistá láska, to je vlastně nejvyšší energie, ta láska celého vesmíru, co může být, taková ta čistá, ta prostě září, tam je to teplo a podobně a to ostatní prostě manipulace prostě lidstva. Takže z toho brát a jako každé jsme prostě jedinečné a i to, co vám řeknu, tak prostě třeba pro mě jsou hodný inačí bylinky, pro vás inačí bylinky, říkám, tam je to hodně individuální, no. Tam třeba doktor Petr Mahel používal úplně inačí bylinky než já. Mě vždycky říká, že jsem nějaká taková jedna šanta citronová s růžičkou 100 listrů a podobně. Tak mě jako nazývala a zase používal Durmany, ale to je to trošku inačí. A bylinky, takže no, každému prostě co sedne, pro každého je vhodný něco inačího a není dobrý se řídit co je napsaný. Tam třeba je další paradox s brusinkama. Ty brusinky vlastně obsahují arbutin a Pavel Váňa léčil lidi s nemocnýma játrama, že používali, že urolog vlastně poškodil játra, že jim doporučoval brusinky, oni to používali prostě v megadávkách a ještě uměle doslazovaný. A vlastně ten arbutin zničí játra. Když si uvaříme čaj z medvědice, tak to je takový trpký. Nebo prostě, když je to přírodní, tak vlastně tam nedojde k nějakému poškození a tím, že to uměle doslazovaný, propagovaný, přehnaně, tak ti lidi to jako potravinu, ne jako lék. No všecko je prostě léčivý, ale všecko záleží od dávkování. I ty jedovatý bylinky jsou úžasné, když to používáme i v nějakých miligramech nebo v homeopatikách, ale co je pro jednoho člověka škodlivý, tak pro druhého může být užitečný, všecko to je prostě na základě intuice, citu. A nic není prostě špatného, jak se to vidí vlaštovičky, jedovat je špatné, jako to vůbec není pravda. Jsou kolikrát takový fám nebo ty pyrazidové alkaloidy, taky s tím jako nesouhlasím, až tam nejvíc nám škodí, jo, třeba ne ty alkaloidy, ale jako ten játrům nejvíc škodí hněv. Když vezmeme jak třeba smutek, škodí dýchacím cestám, strach škodí mezilidským vztahům, vlastně, když jsou disharmonický, jako, tak to odnáší ledviny. Takže když třeba máme typické příklad dítě, který je často nemocný, má dýchací problém, je ve školce, tak bychom se měli zamyslet nad tím, jestli tomu dítěti není smutno, jestli třeba tam má nějaký kamarády, nemá kamarády a ten smutek se projímá prostě do té nemoci. Tam vlastně některé orgány nemocní, tak to je všechno psychosomatického původu a když prostě na to přijdeme, takže ten, když je tam přehnaný smutek, tak udělat prostě tu radost a podobně, abychom to v té emoční rovině vyléčili a potom těma bylinkama to doladíme. Pokud budeme používat samotný bylinka, nebudeme pátrat po příčině, tak jako i ta bylinka může tu psychiku změnit, jako může naznačit a je lepší, když tomu napomůžeme ještě v té emoční rovině. Takže to si myslím jako, že hodně důležitý. A právě u těch pyrozových alkaloidů tam si zjistilo, prostě ten postival a takový to hodně propaguje chemický průmysl, že oni sponzorovali výzkum,
že tam krmili krávu 9 silem a potom po roce zjistili, že ta kráva nic nečeho nedostala, že měla zcepeného játra. A to je otázka, jako jestli za to může ten, ta bylinka, ten 9 sil, anebo ten hněv. A ty zvířata, když jsou v laboratorních podmínkách proti své vůli něčím krmení, tak oni se prostě hněvají, oni se prostě vztěkají a tady těma emocema vlastně si poškodí játra. Takže já tedy ten výzkum prostě nejsem nakloněn, a ještě když to sponzoruje chemický průmysl. A používají se ty bylinky po staletí, tak nějaký ty rozbory a takové jako nejsou podstatný. Poněvadž ono my nevíme, co je nejdůležitější na té bylince, to léčivý. My tam známe nějaké vitaminy, nějaké prostě složení prvků, ale potom tam jsou nějaké nanočástice, nějaká sluneční prána a ta bylina působí jako celek. Ta je nejlečivější. Dělali se pokusy, když se řekl, tak uděláme vynikající lék. Vybereme třeba příklad ostropesce mariánsky, vybereme nejlečivější látku a z té nejlečivější látky vyrobíme lék. Silimarin, flavobion a podobně. A nakonec se zjistilo, že ten ostropestřec jako v kontextu látek, které jsou nepoznané, neznámé, je daleko lepší než samotný lék. Pak samotná nejúčinnější látka bez těch dalších látek není nejúčinnější. To se musí brát jako celek. A že to je takový, jak kdyby, když člověk do té přírody prostě zasahuje a vlastně z toho dělá jak kdyby vycucí a takový, tak to není nejlepší, nejlepší je prostě bylinka v celku. Co nám dala matička Gája, prostě ta naše příroda, to je nejlepší, co může být. A nějaký ty šlechtění za účelem něčeho, tak to má význam možná někde v kuchyni, že to má lepší chuť. A když tam něco vylepšíme, tak zase tam něco zmizne. A to, co zmizne, může být pro nás nejdůležitější. To, co nám příroda dává, a nějaký takovýto šlechtění, to považuji prostě za zbytečný. Pokud se tam objeví třeba nějaký přírodní odchýlka, takový, tak to bylo z nějakého důvodu, proto třeba nejlepší bylo to ovoce, které vzniklo samo nějakým náhodným opylením, nic nebyla náhoda. To, co začal člověk vlastně kdyby do toho nějak zasahovat a teďka prostě do jakým ozařováním a do jakýma mutacema, že tam se, já nevím, živočišný buňky s těma rostlinama, tak to si myslím, že je cesta do pekel, no. Že pokud je to prostě přírodně, třeba beru Mičurina, že měl intuici třeba v těch 20. letech, že prostě opiloval něco s něčím, to fungovalo, ty staré odrudy a teďka ty novější, tak tam už jsou trošku skeptiv, no. Že tam už je to přišlechtěný, tam se prostě přestává, ale lepší je přírodní, až ono vlastně, potom máme více škůdců, že když je něco přírodního, tak ti škůdci berou věci, které jsou jenom nemocní. Oni de facto škůdci není. Oni mají za úkol tu rostlinku, když ona správně nevyzařuje, tak zlikvidovat. A jak je prostě něco přešlechtěného, tak oni vidějí tu auru a prostě to zlikvidují. A člověk to prostě na to jde chemii a bere to jako nepřítel. A to nepřítel není. To je prostě porušení rovnováhy v přírodě. A oni mají za úkol odstranit to, co tam nepatří. A taky za hodně věcí si můžeme my, že jsme zničili ty predátory, že jsme tu rovnováhu narušili, teď je třeba panická hruza z klišťat, ale to je prostě bezpředmětný, teďka se vyholují trávníky, prostě mrtvý sterilní, to je největší zločin, že tam jsou klišťat, co tam vždycky budou, ale to je tím, že jsme vyhubili křepelky, že zmizeli prostě takový ti stepní, jaký ty sluky a takový ti ptáči, co to zobali, tak prostě vymizeli, ty jsou jenom létající a prostě pro ně to byla lahodka potravina a ten člověk vlastně to poškodil a teďka se prostě něco přemnožil. Když se něco přemnoží, tak to je narušení rovnováhy. A ta příroda se s tím srovná, tak jak třeba když je hlodavců hodně, jako tak vlastně přebytek potom těch dravců a podobně, a jak je to prostě vyumělkovaný monokultury, tak vlastně to je proti přírodě. Tam musí být smíšený kultury. Když si pamatuju taky, jako teď třeba nadávají lidi na slimáky a podobně, tak říkám, jim radím prostě mě doma střevlíky. To je vlastně potravina, anebo prostě nějaký ty. A dřív pod každým kamením byl nějaký střevlík nebo nějaká žaba, teď obrátíme kamen, je tam slimák nebo mravenci. Člověk to tou chemii vyhubil. A ty střevlíci, jako já tomu říkám, jak kdyby, to je pro mě jak kdyby posvátný skarabeus, jako pro Egypťana. Víte, jak ty střevlici vypadají? Já vám když tak nechám tady polovat fotku. Posluňuji.
To mi to dává, ale tady je, že se přímo na něho hrne, to se mi podařilo vyfotit. To jsou takový ti velcí zlatí lesklí brousy, a to jsem mašel do dravcí, jo. Oni, já jsem to doma vlastně aj živil, že jsem jim nosil maso z práce a podobně, aby se uchoval, když se namnoží, jo. Tak to je ekologická prostě rovnováha, to je hlavní potrava, jsou slimáci pro ně. Pro koho hlavní potrava? Tady pro ty stěvlíky. A nenechá se to třeba zkoupit někde, jak mají pro zvířata krmení? Střevlík, to je divoce, teda to je živočich, které je prostě v přírodě. Jako kdyby to někdo prostě množil, jako pěstoval, jako to by teda choval, tak by to nebylo špatný a prodával to jako predátory. Jak třeba v Anglii se prodává ropucha, jako domácí mazlíček, a že tam ničí prostě taky dověky ty škodliviny. A tady je problém, že střevlík vlastně ze zákona chráněný. A když je něco chráněného, tak to se nesmí prostě pěstovat ani chovat. Takže tam je jediná podmínka vytvořit podmínky na zahradě, nemět zahradu přehnaně uklizenou, nechat tam nějaký rošti, prostě kout nějaký divoký, kde vlastně oni můžou přebývat. Když budeme mít krásně vyhrabanou čistou zahradu, tak žádného predátora tam nenecháme. A tím šíce, ti škůdci se přemnoží, jo. Takže proto se teď dělají ty hmyzí domečky a různé ty budky a podobně. A pro ty střevlíky taky nějaké pařez, prostě strochní věle a podobně. Je to noční tvor a prostě, aby měl prostě to zázemí. Já jsem to doma měl vodovodní šachta, tak jsem tam měl výsledek, když jsem střevlíkům tam dám nějaký pařez, ale to nemůžu třeba ovlivnit, že někteří lidé prostě používají chemii, a když si měl něco prostě otrávit, no tak vyhynou, a je to velké ekologické problém. Oni jsou do jakých barvách, to je vlastně střevlík urlichův, potom je ještě střevlík vlastně měděný, který je podobný, víc do bronzová, potom je různě zelený, fialový. A největší je střevlík vráštitý, ten je ještě větší, ten má 5 centiáků. A ten nic jiného než slimáky nežere. Tady ten žere prostě všecky, kdo ví, jaký mšice a všecko, co tam nepatří. Takže chovat střevlíky, no. A nebo ježky vláděli? Jo, ježky taky, ale ten ježek zase potřebuje víc prostor a nedostane se všude. Ten střevlík je proleze někde, zežere ty vajíčka a podobně. Ježek zežere slimáka, už se nedostane někde třeba po ten kamen, kde by zežeral ty vajíčka. Jsme urazněchali ježka totiž přezimovat, tak mu teďka vysvětlujeme, že nejraž ho pustíme, že by jako u nás mohl zůstat. Tak nic nemá, každý den mu to povídal. Jsem na něj zvědala. Nebo třeba na ty hraboše, to je úplně nejlepší, pokud tam máme nějakou užovku na zahradě, ta proveze ty nory, všechno je to daleko lepší jako kočka. Pak teďka ty kočky se jaksi změnily, jako a spíš hlubí ptáčky než hraboši, až tím, že lidi uměle přikrmujou. Dřív byla kočka, prostě člověk se o to nestará, oni si prostě nalobili myši a podobně. A teďka lidi prostě, že rozmazují, že je krmil, tak potom už nechcela nám vlastně pomáhat. Tak to teď, že to domácí mazlíček, už to není pomocník, no. Už to nový ty ptáčky a podobně. Nebo si s ní hraje. No a to ty kočky ještě tím nosil ukázat jako předprah, jako co ulovivé a podobně, ještě se chlubivě, teď už prostě ty spíš po těch ptáčkách a podobně, no. Je to trošku srozumitelný? Ano, výborně. A já bych se zeptal, můžu? Určitě. Jak teda, by to teda nějak fungovalo, třeba nacítit se na tu rostlinu, jak to děláš? Máš nějaký takový, jenom prostě přijdeš k ní, promluvíš si s ní, díváš se na ní a ona tě nějak osloví, jako vnitřně, intuitivně, nebo jak to funguje, ten přenos informací? Já nevím, ono to trvá, ale jako to není hned. No. Tím, že vlastně pracuješ člověk tím bio a to chce prostě, jak když člověk chce vidět auru, tak ono je vidět, když se prostě jak kdyby podívá, nechce to vidět, jak kdyby hledí. Se vyjádřuji blbě, třeba kdyby do blba nebo nějak, tak to přijde samo. Pokud člověk to chce a je to silou, tak to nekomunikuje, to chce prostě se uvolnit a dostat se do nějakého takového, jak kdyby do klidu, mět otevřený to srdíčko, nemět v hlavě žádné myšlenky a potom vlastně to funguje. Pokud tam půjdu a budu mět v hlavě, já nevím, co je v práci a prostě nějaký problémy nebo prostě vztahové věci, tak to zase tak až tak fungovat nebude. To se člověk musí odpoutat a musí se jak kdyby s tou rostlinou ztotožnit. A já to přirovnávám takové jak kdyby splynutí.
Jak kdybych vlastně se z toho ty aury propojily, ono se to nedá vysvětlit. Ono je hodně věcí, které vlastně člověk musí procítit, zažít na vlastní zkušenost. A ta lidská řeč je nedokonalá. My máme určitý zážitky, určitý věci a oni jsou nezdělitelné. Některé věci se musí jak kdyby prožít, proto já říkám, ta řeč lidská, že je hodně nedokonalá, že kolikrát ještě, když člověk něco řekne, tak prostě už tam fungují ty myšlenky a co si člověk pod tím představuje a potom jsou tam, začne pracovat jako ještě ten mozek a různá představivost a takové věci a potom je z toho peklo, nedorozumění a podobně a jsou tam ty emoce a podobně. Tam to chce takový to, jak kdyby to nacítění a vypnout ten mozek. No. Tak já tu zkušenost takovou mám, třeba ne s rostlinkama, byl jsem třeba v lese, že? Tak tam jsem se když jsem se jako napojil na ten les, jako nikdo tam nebyl, cítil jsem, slyšel jsem ty ptáky, tak to na mě působilo, to jsem cítil úplně jako, že jsem v takovým jiným světě. A pak tam najednou jsem přišel jako pěšina, začali tam běhat nějaký lidi a v tu ráno to jako by úplně spadlo, jo? Takže to jako cítím to taky tak nějak jako, ale jenom spíš jenom bych si utvrdil, jestli to taky to je, cítíme podobně. Jo. Ono tam člověk nepotřebuje žádný prostě důkazy, ty důkazy, to je vlastně, tam je totiž to, že intuice funguje a nepotřebuje důkazy. Když to ten rozum, ten mozek chce mít nějaký důkazy, chce mít nějaký hmotný, chce mít nějaký výsledky, nějaké uvěření a takový, když to ta intuice, to srdíčko, to prostě je, to je daný a o tom se prostě nějak nediskutuje, jako to člověk nemá cenu analyzovat a pokud má někdo stejnou intuici, jako by stejný soucitění, tak máme nějakou zpětnou vazbu, jako že člověk neuletí. Akorát je problém, že ta intuice není právě někdy čistá, že ona může být obarvená nějakýma těma myšlenkama a můžeme třeba mít dány 30% intuice. Už je to takový trošku zavádějící a mě to sklouznout pseudo intuici, pokud je tam ten mozek. Ale pokud něco blestne, ona je taková jak kdyby jemná, není agresivní a něco jak kdyby ona zazáří, tak je to to správný. A tím, že to začneme analyzovat a používat ten mozek, tak de facto vlastně tu intuici jak kdyby vyrušíme. No, vnímám prostě ty bylinky, že to jsou vlastně naši rostlinní spojenci, naši přátelé a většina lidí si to neuvědomuje, že vlastně to jsou naši zelení pomocníci, kteří nám vlastně mohou pomoci vyřešit naše zdravotní problémy a měli bychom s nima jednat s úctou a pokorou a měli bychom to přijmout jako rovnocenné partnery.